takhle se dnes rodí motocykl. Z čisté, pečlivé a přesné práce v prostorné světlé montážní hale, kde pracují většinou ženy, protože právě ony mají pro přesnost a pečlivost vrozené schopnosti a nadání. Je to montážní pás továrny Java v Brodcích, který každý rok opouštějí 10 000 nových motocyklů. Java, to je značka známá po celém světě. Java, to je značka dlouholeté tradice, která vznikala už před 40 let. Je samozřejmé, že i továrna Java má svoje zkušební jezdce. Jsou to profesionální jezdci. Jako poslední instance výrobní kontroly prověřují jízdní vlastnosti a technické parametry nových typů motocyklů, které továrna vyrobila. Právě oni mají první možnost posoudit, jak se chová v terénu a na silnici výrobek, který propočítali a rozkreslili konstruktéři na svých rýsovacích stolech. Právě oni mají za povinnost rozeznat, co je na vozidle dobré a co je třeba ještě zdokonalit a jaké má ještě stroj mouchy, které je třeba vychytat. Je to na pohled romantické povolání. Leč kdo jim je závidí, od malých klupů až po zralé muže. A každý v nich vidí tvrdé chlapce, kteří najezdí tisíce kilometrů při zkouškách prototypů, záměrně v těch nejtěžších podmínkách. Je to tvrdá a namáhavá práce, ale přináší už řadu let své ovoce. Vysokou kvalitu strojů značky Java. A tady mezi továrními jezdci můžeme často zastihnout muže, který stál u zrodu tradice. Je to bývalý šéf-konstruktér Javy, Josef Josíf, nositel řádu republiky a laureát státní ceny Klementa Gottwalda. Ani klidná léta důchodu neoslabila lásku k těm jeho hlučným dětem, motocyklům Java, které se kdysi šroubek po šroubku rodili v konstrukční dílně, kterou řídil. V době, kdy vznikala konstrukce nejúspěšnějšího typu motocyklu své doby, 250 Javy zvané Pérák, mohli byste potkat v těchto místech konstruktéra Josefa Josífa velmi často. Ovšem tenkrát to tady v Praze na Pankráci vypadalo docela jinak. Byla to ještě ta stará typická pražská periférie se svými ohradami a osamělými činžáky. Byla to těžká doba fašistické okupace a Pankrác byla známá spíše přízrakem své věznice než čímkoliv jiným.
Jen málo kdo věděl, že je tu také dílna, v níž se za zády hitlerovců schází tajně skupina nadšenců, kteří ve starém servisu Javy připravují prototyp motocyklu, kterým by překvapili motoristický svět, až skončí válka a fašisté odtáhnou. Nevypadá to tu na nějaké historické místo. Java Pérák neměla honosný rodný domek, ale právě dík této nenápadnosti tu mohli tvůrci prototypů nerušeně pracovat. Tak tady to bylo za války. Domníval jsem se, že vám ukážu něco víc, ale zbyly tady jenom ty vrata. No to nevadí, tak se podíváme dovnitř, ne? Tudy to bohužel nejde, musíme okolo. A kudy, tady? Tak. Teď je tu truhlárna, ale tehdy tu zvonilo zámečnické nářadí a prototyp dostával část po části konečný tvar. Tak tady to byla ta vaše mudrovna, nebo jak se tomu říkali? Agrepát, tomu jsme říkali chytrovna. A tady jsme se během války scházeli a pracovali na nových motocyklech. A sice tajně. Kdo všechno tady s vámi dělal? Simandl, Polák, Lucák, Bednář, no, to jsou všechno Stanislav. Jména, kterým jsem fandil jako kluk. Taky si to zaslouží. Ale vy jste říkal, že jste se tady scházeli tajně. Ano, nesmíme zapomenout, že to bylo za války. Konstruktér Jozík i jeho spolupracovníci sice pracovali oficiálně pro továrnu Java, ale jakoukoliv výrobu prototypů a nových konstrukcí fašisté zakázali. Všichni museli dokonce podepsat prohlášení, že nebudou na nových typech pracovat. Proto se scházeli tajně a proto natírali docela nové motocykly špinavou barvou armády Třetí říše a montovali na ně poznávací značky SS nebo Wehrmachtu. Mělo to i svoje výhody. Vyhnuli se potížím s opatřováním čísla pro pokusné jízdy a také se lehčeji scháněly pohonné hmoty. A když se náhodou stalo, že chlapci při zkušební jízdě potkali silniční kontrolu, měli vždycky nějaký ten papír, že jde o vojenské v továrně opravované vozidlo. Takže tady jste vlastně v ilegalitě založili novou tradici světové značky Java. Tak by se to nějak dalo říct. Máme-li mluvit o tradici, musíme navštívit technické muzeum, i když jde o tradici mladší 50 let. Od roku 1929 se konstrukční kolektiv Javy probojovával cizími vzory a licenční výrobou k samostatně pojatým typům. Jestliže motocykly Laurina Clement byly ve své době nejlepšími motocykly na světě, pak konstrukce Javy vytvořené pod vedením Josefa Josífa předběhly vývoj všech světových konstrukcí vzniklých po druhé světové válce. Tento úspěch má svůj původ už v roce 1937 a 1938.
To se ukázalo, že dosavadní drobné úspěchy značky Java leží především v konstrukci. Zatímco jenom některými prvky, například lisovaným rámem z otevřených profilů, odlišovala od běžných vzorů. Ale už první konstrukce Josefa Josefa, model Java Robot, který přišel na trh těsně před druhou světovou válkou, napověděl, že továrna Java je schopna zahájit novou éru. Éru československé konstrukce motocyklů. Jaké vlastně byly vaše tehdejší teoretické úvahy o budoucí Javě? Chtěli jsme mít Javu svými technickými parametry, svými vzhledovými parametry i jízdními vlastnostmi, nejlepším motocyklem, který doposud jsme znali. Tak především měla mít Java přední teleskopickou vidlici, uspořádání kabelu a bavdenu tak, aby pokud možno úplně zmizely nebo byly zakryty. Otočný závěs sedla s vertikálním vedením, který by vyloučil stranový pohyb velmi nepříjemný v zatáčkách. Úplně zakrytý motor při zachování veškeré přístupnosti k jeho hlavním orgánům. Zakrytý karburátor, který by usnadnil mytí a udržel motor čistý. Zadní pérování a motor uložený v gumě a tak dále. Takže nápadů bylo dost? Nápadů bylo mnoho, zkoušek bylo také mnoho, ale bohužel všechno se na jeden motocykl nevešlo. Například v roce 1939 byl řešen návrh řazení převodů z rukojeti řidítek při současném vypínání spojky. Ano, ovšem tento návrh se zcela neosvědčil, ale stal se základem nové konstrukce automatického vypínání spojky, které se v podstatě uplatňuje až dodnes. Rozhodně to nebylo lehké přimět všechny pracovníky, aby zapomněli na to, co jim bylo vzorem, a tvořili samostatně, podle svých vlastních nápadů, nezávisle na stávajících konstrukcích. Ale povedlo se to, přineslo to úspěch ne jednotlivci, ale celému tvůrčímu kolektivu. V archivu továrny jsou ještě uloženy staré výkresy, které vznikly za dobu války na těchto rýsovacích stolech. Tady bylo vytvořeno přes 30 různých prototypů a bylo na nich přes zákaz tvorby nových typů najeto mnoho desítek tisíc kilometrů. Byly to prototypy všech možných kubatur. Java 100, Java 125, Java 175, 250 i 350, a všechny prototypy zkoušeli jezdci, z nichž každý byl vynikajícím odborníkem. Dusil, Simandl, Stanislav, Vytvar, Dufek, Bednář a další. Vytvar vedl montáž v konečné fázi. Celou dobu války byli soustředěni v pokusném oddělení a připravovali budoucí modely. Zajížděli je, sdělovali své zkušenosti a nové návrhy. Tady vidíte jeden z nejstarších prototypů té nové řady, 175 z roku 1939. Ta nese ještě stopy staré školy, paralelogramovou vidlici, neodporované zadní kolo. To 125 z roku 1942 má už poměrně hladší linii. Sedlo připomíná poválečného péráka, klaxon je skryt pod nádrží a celkově je vývoj již připomínající poválečné typy. Nový typ rámu, zatím bez zadního pérování, byl použit již v roce 1942. To se již krystalizovala konečná koncepce vozidla a motor byl už prakticky hotov. A zase natřená zelenou vojenskou barvou. Ale víte, co by mě zajímalo? Já si myslím, že ta vaše spolupráce musela mít nějaký určitý vlastní systém, že přinášela takové úspěchy. Vytvořili jsme si poměrně složitý systém oceňování. Naše porady se konaly v zahradě v zámku v Kvasinách pod rouškou nejpřísnějšího tajemství.
Každý účastník dostal dva listy otázek. Byly to otázky týkající se vlastností vzhledových, technických a také jízdních. Všechny byly velice důležité pro hodnocení a na každou z nich se odpovídalo oceňováním od 0 do 10 bodů. Ovšem při hodnocení byla jedna zásada. Od chvíle, kdy byl model předán k oceňování, nepromluvit. Až do odevzdání bodovacích lístků. To bylo proto, aby jeden druhého svým názorem neovlivnil. Všichni si mohli motocykl podrobně prohlédnout, prozkoumat a přezkoušet. Všichni si také mohli na nich zajezdit. Jenom hlasité projevy, kladné nebo záporné, ty si museli účastníci hodnocení odpustit, dokud svoje písemné vyjádření neodevzdali. Zahrada zámku v Kvasinách byla dosti stranou pozornosti fašistických orgánů. Jenom nešťastnou náhodou by se mohlo stát, že by se činnost skupiny prozradila. Ale i na takový případ bylo pamatováno, aby ilegální konstruktéři i jezdci dostali včas echo. Na všechny spolupracovníky i na všechny, kteří o činnosti kolektivu věděli, bylo spolehnutí. Po celou dobu vývoje za války, kdy bylo vyrobeno a odzkoušeno několik desítek typů, se ani jednou nestalo, že by někdo, kdo o výrobě prototypů věděl, zbytečně mluvil nebo dokonce zradil. Dělníci ve výrobě i pracovníci v konstrukci i v dílně všichni dovedli mlčet. Také je třeba ocenit vzájemnou úctu k názorům druhých. Všechno, co bylo užitečné, bylo po diskusi přijato do nového projektu. Nedá se říci, že by porady probíhaly v naprostém klidu a bez nebezpečí. Nevím, co by tomu řekli Němci, kdyby objevili podivnou skupinu chlapů, kteří se projíždějí na motocyklu. No já myslím ale, že vy jste na to neměli ani čas, ani pomyšlení na podobné úvahy. Máte pravdu, jelikož jsme byli přímo posedlí novým typem motocyklu. Když všichni zapsali svoje body, nastala vášnivá debata. Pro nás konstruktéry ne příliš radostná. To byly kritikové tak přísní? Kritikové byli skutečně přísní a tak přísní, že nám drbali jeden typ za druhý. Až teprve ten poslední se nám podařilo dostat do takových hodnot, že byli téměř spokojeni s malými připomínkami. To byl asi tenhle, že? Ještě ne. Toto je 175 z roku 1942 a 44, ale už se podobala konečnému typu.
konečný typ, který prošel vítězně celou kritikou a zkouškou, je tento typ 250 T-rák. Všimněte si šikmých kluzáků, tvaru krytu karburace, seřizovací matky spojky a tvaru sedla. Další vývoj si vynutil změnit těchto detailů ještě před započetím hromadné výroby. A jeho větší bratr, Java 350 OHC, čtyřtakt, jednoválec z roku 1944, se do výroby nedostal vůbec, byl nahrazen populárním dvoutaktním dvouválcem. Jenom dík dokonalé spolupráci a vzájemné kritice se podařilo docílit skvělých jízdních vlastností a vzhledu nejhezčího motocyklu světa. Jenom do soutěže na přední vidlici došlo přes 30 různých návrhů. Každý návrh, který přinášel něco dobrého, byl včleněn do společného díla. Všichni měli na mysli jedno, a to je úspěch našeho motocyklového průmyslu po válce. Víte, on ten Josef Josif, on měl ve všem šťastnou ruku. Ve výběru lidí, v konstrukci samotné, dokonce to šlo tak daleko, že se mě lidé ptali, kdy bude mít dovolenou, protože věděli, že bude hezky. Vždycky se o něm mluvilo jako o šťastném člověku. A taky ten jeho podíl na tom našem motocyklu byl takový šťastný, že jsme se s ním dostali do celého světa. A já myslím, že to nebylo jenom ve štěstí, protože kdo umí, ten umí. Ale připomeňme si ještě teď závěrem, kolik těch typů jste vlastně za války vyvinuli. Za války vznikla skutečně celá řada nových typů. Tři z nich byly v několika kusech realizovány a odzkoušeny. Java 175, Java 250 a Java 350. Byly připraveny i konstrukce Java 100 a 125 kubických centimetrů, avšak ty realizovány nebyly. T-rák, model 250 kubických centimetrů, se tedy stal základem poválečného světového úspěchu Javy. A také příkladem pro mnoho konstruktérů v jiných motocyklových továrnách na světě. Vznikal v nenápadné dílničce za těch nejtěžších podmínek, ale proslavil brzo po válce jméno československého průmyslu ve všech světadílech. V historii mnoha ročníků soutěže šestidenní je jméno československého motocyklu Java čestně a trvale zapsáno velikými vítězstvími. Čestně a trvale je také zapsáno v historii továrny Java jméno konstruktéra Josefa Josífa. Byl to on, kdo stál se svým kolektivem u zrodu její slavné tradice.